y dentro. Ірин, ну що ти тут робиш? Що ж тобі казав переночувати у Ані? Чому у Ані? Я хочу з тобою. Буду працювати всю ніч. Це тільки сьогодні, квітенька. Добре. Будь обережна. Ти ж пам'ятаєш, що сталося з Візою, Іван. Буду. Давай, давай, чого? Щось не так з татусом? Все добре, квітенька. А чому ти такий сумний? Та де, я не сумний. Ну що ви сьогодні їли в школі? Макарони з м'ясом. Було смачно? Да. Бавтеся, дітки, тільки не сваріться. А коли я тебе побачу? Я зранку тебе зустріну біля школи. Як тобі такий план? Добре. Ahoj, Irinko. Ahoj. Ahoj, Věro. Ahoj. Ahoj. Děkuji, že tady může zůstat. Nemáš zač. Tak ahoj, holky. Paká, tát. Nasledanou. Opatruj se. Děkuju. My už tady máme 5 želviček. No jo, já kreslím 5. Budeš se mnou? Jo, jenom domaluju rybičku. Tak jo. A vybarvi jí tlapičky a hlavičku tak vybarvi. A ocásek taky vybarvi. Zelenou a já ji vybarvím. Co to kreslíš, Irinko? Je ta osminožka. Osminožku, co to je? No, to je chobotnice po ukrajinsky. Aha. Prostě se mi to taky slovo líbí. Tak holky, poklidíme a půjdeme spinkat. Chytej! Chyť! Yeah! Chytej! A... Tak, si lehnout? Tak, jedna paní na holení. Tak, druhá paní na holení. Tady máš. Já děkuji. Tak, tady máš ještě deku. Dobrou noc. Dobrou. Dobrou noc. Dneska ve škole. Co dneska? Není dostupný. Prosím, zavolejte později. Nezvedá mi telefon. Taťka? No nemůže, protože pracuje. Jak to myslíte, že je Saša zadržen kvůli výslechu? Aha. Je. Je tady. Ale mohli byste přijít... Dobře. Dobrá.
legračního. Teď na hodinu? Jo. Co chtěli? Saša má asi problém. Problém? No jak to chceš vysvětlit tý osmiletý holce? Že jího tátu odvedli a přijdou si pro ní, já to prostě nechápu. Co se stalo tátovi? Chci ho vidět. Já potřebuju, aby si teď končila lehnout a vyspala se pořádně. Jenom já chci ho vidět! Teď, hned! Ale tak má nějaký zařizování, tak to prostě nejde. Jenom před chvilkou jsi mi řekla, že je v práci. Když ti teď slíbím, že ho zítra uvidíme a půjdeme za ním. Ne! Já vím, že nežeš! Co mám dělat?